Vítám vás všechny u další epizody ze série SnowRunner. Díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já natáčím, takže ještě jednou díky. No a začínáme u úkolu dovoz kovu a naším úkolem tady v tom úkolu je dovést kovový trámy, vlastně dvoje kovový trámy tady z továrny sem do skladiště. Já už jsem jedný odvezl, takže teďka nás čeká cesta s druhýma kovovýma trámama. Povezem je tady takhle, šup, zhop, tady to sešněrujeme a do skladiště. No a proč to vlastně, proč to plním? Tak v rámci tady těch úspěchů je vlastně achievement Západní vítr, kde seš tady? A vozem Pacific, ale proč nám to takhle přeskakuje? Tak, už vím. Vozem Pacific P12 doruč alespoň 10 nákladů v Tajmiru. Já mám doručený 4, takže ještě 6, no a tady ty kovové trámy budou vlastně jeden z těch nákladů. Takže, jak se odsud vychází? Já tady mám na autě naloženo kovové trámy, takže pojďme na to. Toč to na správnou stranu. No a začneme to šněrování. Já už jsem to jednou jel, neměl by to být... sakrič. A hnedka se nám stalo, že jsme odpojili ten přívěs. Tak, hop. Tady se nejtěžší bude se tady vyšněrovat z toho... Ajajaj, tady člověče, tady je to... Tady to není pro takový návěsy stavěný. Tady to není pro ty návěsy stavěný, takže pojďme. Nejtěžší je vždycky se dostat tady z toho, z té garáže, no. Tou branou, ukáž, tam si musíme, tady to toč už semka na tuto stranu, ty zadní kolo. Jo, teď už to vypadá, že se minimálně tady dostaneme. Tak, teďka zase zpátečku. Tak, dobrý. Ajajaj, teď jsme narazili, ale v pohodě. Ajajaj, a zase jsme narazili, tak hlavně připojit návěs. Tak, dáme to ještě dozadu. A teď už by to mělo být v pohodě. Tak, budem se stáčet tady dorovna ještě, protože... Jo, a teďka doprava, tady kolem sochy Lenina. Tady bych se chtěl ještě před tou břízkou a nedostanem se, takže ještě dozadu před tou břízkou bych se chtěl dostat na tu silnic. Jo, tak, teď už by to mělo být docela v pohodě a pomaličku v klidu na pohodu bychom se měli teďka dostat až do skladiště. Nevím, jaká jiná cesta tam, já mám prostě tady tuto, ajajaj. A ještě se budeme vracet, tak já mám nacvičenou tady tuto, už jak říkám, už jsem ji jednou jel, navíc jsme tady jezdili tu cestu i tím závodem trošku, takže v pohodě. Jedem s medem, no a toto až doděláme, tak se pustíme do plnění dalších úkolů, už jich nám teda, zakázek, tak abych byl přesnější, už nám jich moc nezbývá. De facto dvě zakázky, no a potom samozřejmě nám přijde nová mapa, ten Rift, a budeme plnit úkoly na nové mapě. Tam budou samozřejmě nové úkoly, nové zakázky, takže nebojte, bude co dělat, tady to dáváme doleva. Tak jeď, kamo, pěkně vytoč to, hezky, dobrý, zkušeně. To se mně líbí. Zatrup, ať nám tam nikdo nevlítne. Tak, co tady? Tady jsem se chtěl podívat. Jestli bych to já nemohl švihnout tady hnedka doleva. Možná jo, člověče. Jo, mohl, člověče, to byl dobrý nápad. Tady to takhle otočíme, tím si zkrátíme cestu, samozřejmě nám nejde o čas, takže jako nic zásadního. A vím, že tady to teda budeme švíhat za chvíli ještě jednou zkratkou, pomalu.
Možná to tady... Ajajaj, hele, tady jsme zapadli. Tak dáme si sem. No, takže budeme muset použít navíjak, ale toto nebyl ten správný navíjak. A já mám pocit, že mě tady drží něco jiného. Nedrží. Tady jsem teda pěkně zapadl, čověče. Tak kam se chytneme? Není moc tady toto, ještě kdyby se dalo. Jo, dá se to chytnout semka, tak. Jak to, že mě to nejde, čověče? Tak teďka jsem trošku z toho zmatený. Dopředu to jde. Dozadu. Jo, tam se to za něco tak jako nepříjemně chytlo, ale nebylo to asi daný tím výkonem. Tak, tady samozřejmě teda hodíme ten diferenciál a šup, jedem a tady to budeme hnedka točit, ani nepojedem podél cesty, ta cesta vede tady dozadu, ale my si to, jestli teda to vyjedem tady. Tady jsme pěkně zapadli, čověče, to si ani neuvědomuji, že když jsem jel poprvé s těma kovovejma trámama, že bych tady tak zapadl. Tak a pomalu na pohodu. Dívej se, na pohodu, nikam nespěcháme, času máme dost. Tak pomalu, jasný. A pěkně to tady vybírám s tím volantem, co hraju, je to opravdu úplně jiná liga. Přál bych vám to, si to zahrát s tím volantem, někteří z vás to hrají s volantem. Musím říct, že ten zážitek je úplně někde jinde a to řízení je teda podstatně jednodušší, nebo jednodušší ani tak ne, ale intuitivnější. Takže jo, prostě líp se s ním zatáčí, líp se manévruje. Možná to není vidět na těch mých výkonech, ale já mám z toho minimálně ten pocit. Tak, jeď nahoru, kamaráde, stoupej. Stoupej za trup, ať nám tam nevěde nikdo do protisměru. Jo, a jedem tady prostě na pohodu. Palivem bychom měli vystačit, sice to bude tak, ale nemělo by nám dojít. Tak tady, až teď jsem tam špatně točil tím volantem, ale jo, poho, zaber. Tady se musíme dostat tady přes ten brdek, přes horizont, tam si jdem na silnic a pak už to půjde samo. Jo, ten Pacific, ten je prostě, to je taky dříč. Americký dříč. Tak, tady to bude takovej sešup dolů, tady já volím taktiku šnek. Takže si to tady normálně přeřadíme na ten úplně pomalej a on nám tím bude vlastně brzdit to auto. Protože jinak by to tady mělo docela tendence klouzat. No a teď teda si musíme dát bacha, ať se tam, jo, dobrý, brzda, tak jo, to bude vončo, tady dostat se přes tento úsek, tady si to pěkně, jeď, jo, tam jsme se možná malinko, tak to bude zajímavý ještě. Ještě jsem to... Tak, zastav to. Teď to potřebujeme stočit sem. Jo, on se nám tam... Tady ty brďo, já jsem, když jsem měl poprvé s těma trámama, tak jsem neměl takové problémy. Tady tam prostě ten
Zaber. Tam za ten přívěs se nám, ten návěs se nám tam chytá za ten kousek. A teď to tady jen takhle. Ty bláho, dívej se. Tak, hodíme sem brzdu. Potřebovali bychom tady chytnout ten návěs dozadu, tak. Teďka si to vycouveme. Zabrzdíme, zrušíme návěs. Pojďme se podívat do čelního pohybu, pohledu. A ric do brku, tam se nemůžeme dostat přes ten kousek. Nemůžu se tady předu někde chytit. Ne. Ty brďo, no tak to teda mě dostalo teďka. To jsem v tom, když jsem to jel poprvé, tak to jsem takovej to problém neměl. Tak, ještě jednou se teda pojďme podívat tady dozadu. Ještě jednou se chytnem tady. Tak, zastavme to, odhákneme a teď si musíme dát bacha, teď si musíme dát pozor na ten. Ty brďo, tady ten kousek prostě mě... Tak a dostali jsme se přes to, ty brďo, to teda bylo. Sice tady jsou s tím autem najetej úplně nešikovně. A teďka to potřebuju tady sklopit. Tak, jo, no tak to bylo trápení. Jsem nečekal, že to bude taková komplikace. Tak, takže máme to za sebou a teď už můžeme jet. No, já jsem čekal, že tady bude nějaký problém, ale že bude tak velký, ty jo, to mě teda nenapadlo. Jak jsme na tom, jo, super. OK, takže si to zatrupme. No, tady už nás čeká jenom taková jedna kalužinka, takže opatrně na ňu, opatrně. Ty jo, tady furt ještě nás má co překvapit, ty brďo. Tady vlastně, když jsem měl původně, jo, dobře jsem to vzal, tak mě kolajili zase z druhé strany těch svodidel. Tak jo, úplně na pohodu, tady to vezměme velkým obloukem. Tak, a už to bude pohoda. Už to bude pohodička, už jsme skoro u skladiště. Tak jeď, kamaráde. Zapneme si světla, ať trošku víc vidíme. A zatrupím, ať vyjou, že už jedem. Tady koukám, máme zaparkovaný nějaké z našich aut. To vypadá na tajgu. Bezvadný. No a poslední úkol, který nás čeká v rámci tady tohoto teda, je dostat se do té brány v tom našem skladišti, protože tady taky není moc místa pro nějaké vytáčení, takže toto bude ještě malinko oříšek. Pomaličku si tam najeďme. Jo, to auto se tam dostane... Jsem si myslel, dívej se, a nedostalo. Tak, připojit.
Tak, to je ončo. Teď se tam dostane. Zaber, kamaráde. Tak, a teď teda ten přívěs. Jo, sice s odřenýma hranama, ale je tam. Tak, kam to máme dovést? Nevíte? Myslím si, že tady doleva. Myslím si, že zde. Zaber. Tak, správa nákladu. A úkol dokončen, dovoz kovu, velmi dobře povedená práce, odměna 390 expů a 2300 peněz. Takže to máme, no a pojďme se teďka pustit do nějaké zakázky. Poslední ze dvou zakázek, kterou vlastně můžeme splnit v rámci tady té naší ruské anabáze, je vlastně dodávka vrtné soupravy a potom asi samotná vrtná věž. Takže my se pustíme do té dodávky vrtné soupravy, dostali jsme souhlas se zahájem těžby a rádi bychom co nejdříve začali se stavbou vrtů. Prosím, dovez nám co nejdříve potřebné vybavení. No a my zkusíme teda tady v této epizodě ještě dovést tady ten nadměrný náklad. Dostaneme za to 1050 expů a 7550 peněz plus nějaký přístup k lokaci, to moc nechápu, co to je, uvidíme. Každopádně jdem na to, přijmeme si to. A první věc je teda nadměrný náklad. Ten už jsme samozřejmě dvakrát vezli, no pokaždé s jiným autem a dáme si to i teďka teda úplně s jiným autem a sice využijem tady toho koloba 74760, sice za něho nemůžem dát žádný vysoký návěs, on vlastně vezme jenom vysoký návěs, takže já jsem se rozhodl, že zkusím tady ten přívěs. On možná, nevím, uvidíme, prostě to zkusím, je potřeba to vyzkoušet, to auto podle mě úplně na pohodu tam dojede. Je otázka, jaký problémy nám stropí ten přívěs. Takže má pozici 4 pozice, což my potřebujeme pro ten nadměrný náklad. Takže zastav, naložíme si to a můžeme jet. Takže s tímto autem, no tak jako auto by mělo jet úplně na pohodu, jo. To nebude jako nějaký zásadní problém, jak říkám. Jediný problém, co může být, tak v tom přívěsu. Návěs v přívěsu, tak. Takže točme, protože tady je takovej blbej výjezd z té naší garáže. Cestu máme, vlastně jedeme úplně na to stejné místo, kde jsme v té minulé epizodě končili. Tam, kde byl vlastně ten poslední triangulační bod, tak tam teďka vezem teda ten nadměrný náklad, tak. Pomaličku zase na jistotu. Vezeš přece jenom určitě nějaký důležitý vybavení k tomu k té těžbě té ropy. To není žádná sranda. Zase to auto má vlastně všechny podpůrné systémy už z podstaty zaplý, takže my pojedeme jenom a budeme řídit a on si sám bude zapínat a vypínat ty jednotlivé věci. Kde je ten sjezd tady až dál? Já jsem si říkal, ať to nepřejedem. Takže pojď, kámo, rozjeď to, ale ne zas moc, ať se nikde nevysekáme. A pěkně na pohodu, nikam nespěcháme. Tak, tady teda doprava. A už se nám to vysypává. A už se nám to vysypalo. Tak to bylo rychlý. Tak to bylo rychlý, ty brďo. No toto asi teda nebude ten správný přívěs. No to nevadí. Tak jdeme pro jeřáb, naložíme to. To je to nejmenší, že jo. S tím jeřábem to je úplně na pohodu. Tak pojď, kámo. Naštěstí je to docela blízko, takže... No, asi ten přívěs nebyla úplně dobrá volba. Dívej se, dám tomu ještě jednu šanci a... aspoň vyzkoušíme toho jeřábníka zase. Je vidět, že nám se ten jeřáb hodí, teďka momentálně v každé epizodě tak jednou nakládáme. No, aspoň ho neplatíme jen tak zbůdarma toho řidiča. Tak, jedem, hoši. Zatrup mu, že už jedem.
Tak, je to kousek, takže... Já fakt nechápu, na co tady ty auta... Ne, nebouchni tu tajgu. Na co tady ty auta s těma vysokýma návěsama jsou, nebo... Jo? Protože za to jako nemůžeš nic zaháknout, s tím nemůžeš nic odvést. Nerozumím tomu. Prostě tomu vůbec nerozumím. Tak. Zkusíme to tady odsuť, možná by to mohlo jít. Tak. Tak, uděláme si to zase z klávesnice. Opravdu se necítím. Já mám problém s ovládáním toho jeřábu na té klávesnici, natož potom s pomocí toho volantu. Tak. Jako nejsem si jistý, že... Tak, vyměníme auto. A na tom kolobovi zabalit náklad. Jo, takže máme zabaleno a doufám, že nám to teďka po druhý už nespadne. No, jsou zvědavej, ale když to teďka vidím, tak to asi nebyla dobrá volba. Uvidíme, ještě tomu dám jednu šanci, ještě pár zatáček a uvidíme. Uvidíme. Jako, ježišmarja, jenom přestají ten šutr, když s tím pojedu, tak se mě to vysype. Naštěstí teda... Ten přívěs se tomu šutru vyhl, takže to je dobrý. Kukačka pěkně kuká, takže les tady žije, na rozdíl od všeho ostatního. Zatrupím, že přijíždíme k vodě. Já s vodou nemám nějaký zásadní problém, to si myslím, že bude úplně na pohodu. Ty brďo, to jede teda pomalu, jak to? No ale hodně pomalu, na jistotu, tak, ona si jede na jistotu, no. Ale hodně na jistotu. Jestli se to tam ta technologie v tom přívěsu zmáčí, tak já za toho ši neručím. Tady jiná cesta stejně není k tomu. Jo, to jenom v té vodě jelo tak celkem jako pomalu. Tak pojďme rovně, jo, jestli nám to spadne tady, ty brďo, tak to bude úplně v čudu. Tak, tady to asi nebudu ani moc točit a pojedu hnedka rovně. Popad pomalu, nikde to moc nerozjížděj. Tak, toč. Ty brďo, to se hejbe jak hrom. Tady bych to potřeboval, tady má přesně tak, hoku. A teďka teda přijde ta nejtěžší pasáž celé cesty, protože... Ale jo, dobrý. Dívej se, na návěsu to tam možná odveze každý, ale dovez to na takovým přívěsu. To je prostě výzva. Hlavně, ať to nespadne teďka. Teď jsem se lekl, že to padá, ty brďo. Tak, toč, kamaráde. Toč. Perfektní, toto se pochválit musím, jak jsem to nakonec úplně dal bezvadně.
Jo, myslím si, že hodně těžkou pasáž máme za sebou. A teď jsem, pardon, spustil mapu, ale to nevadí, aspoň se podíváme, co nás čeká. Tady toto ještě bude docela těžký, ale pak už si budeme pískat. Tam pak už si budeme pískat, pak už to bude pohodička. Dobrá, tak jedem. Tady si dát bacha zase, ať nám to nespadne. Tady si to vloženě říká o to, aby mě to spadlo, takže... Pojď, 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 pomalu, na jistotu, hochu. To je ono. Nikam nespěcháme, my jsme placení. No, škoda, my asi nejsme od hodiny, že? To by se vyplatilo víc. Tak. A teď toč, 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 toč. Pěkně, pěkně jedeš, spolehlivě. Jo, možná to nebyla špatná volba, člověče. Protože... Jo, tady to bude, tady to bude, jo, to jsem čekal, tady to bude malinko problémek. Dobrý, dívej se na jistotu. Tady tou rychlostí, co on jede, bych měl být schopen reagovat na sebe menší problémy. Tady to ještě vyjeď nahoru a teď to stáčej dolů, tak. Teď se tady musíme pěkně narychtovat na ten... Na tu zatáčku. Ta zatáčka, ta levotočivá, co je přede mnou, tak tam si musím dát bacha. Takže pojďme to vzít tady hodně sem. Ukaž, tady se to... Nevím, proč se mi to vždycky tak pohne. No, možná to šlo... Ne, v pohodě. Úplně v pohodě. Jestli to nevysypem tady, tak už to si myslím nevysypem nikde. Tak, pěkně. A teď to toč už. Teď to toč. To je ono. Ne. Tam nám to chce spadnout. Pomaličku, po kousičkách. Tak, teď to potřebuju táhnout. To je blbý teda, no. To je blbý. No jedem, no. Už s tím nic neuděláme. Možná bych ho měl táhnout sem. Nepadej. Jo, musím po maličkých kousičkách. Jo, dívej se, to je jako pěkně, s tím pedálem to jde hezky, já ho jen tak lechtám, jen tak šimrám, dívej se. Zkušený řidič. Jo, tak to se musím pochválit, to jsem pěkně zvládl, díky tomu pedálu teda musím říct, já ho fakt jenom tak malinko lechtám, jeď. A teď to musím vzít úplně dvouma. A teď to bude ještě teda zase další malý oříšek. Protože tady to bude mít tendenci padat na tu levou stranu z pohledu řidiče. Tak zás pomaličku, pomalu. A teď se dostáváme do další nebezpečné pasáže. Tak, pěkně. Doufám, že teď nesedím v tom vzorným poli toho volantu, já se tak soustředím na tu jízdu, že úplně... Takže jestli tam teďka nevidíte spíš moje záda než volant, tak to se omlouvám a začíná se nám stmívat. Jo, dívej se, super, tak teďka lišácky, tak. A já teda nic nevidím. Pojďme se podívat do mapy. Já to přehodím do toho dne, protože bych z toho rád něco viděl a rád bych byl, abyste vy něco viděli. No, výborný. Takže myslím si, že to nejhorší máme opravdu za sebou a tady jestli mě to spadne, tak to už je vyloženě řidičská nerozvážnost. Protože ty nejtěžší pasáže celé cesty už máme za sebou, takže úplně na pohodičku.
Zatrubme si pro radost, že jsme to zvládli. Kolik máme? 200 litrů, tak to tam dojedeme úplně. Ještě nám aj zbyde, možná. Teď teda jedeš hodně jako na jistotu, kámo. Myslím si, že bychom měli použít navíjak. Tak, to bude vončo. Tak jeď, dobře. No, tady je to ještě pěkně zabahněný, čověče. Tak, tady už pojedeme výjíždět do kopce. Jo, teď jsme se rozjeli. Já celou dobu teda jedu na tu závěrku. Na toho zajíce, pozor, teď mám pocit, že mě to malinko chce padat. Úplně na pohodičku. Když to teďka vrátím, tak pojede to rychlejc. Ne, to si tady nechám ten převod. Ani to nebudu pokoušet. Tak. Hodíme ještě jednou navíjak. Tak a už jsme na suchu. Tak, teď to tady jenom prokmitáme mezi těma stromkama. A za chvíli bychom měli výjíždět, bude to podle mě taková pravotočivá nahoru, no ještě tam vidím před náma nějaký kaluže. Počkej, tady doleva hochu. Ajajaj, pozor, teď jsem měl pocit, že nám to chce padat. Tak, pěkně. Zaber doprava. Kolik mám toho paliva? 170 litrů. No, tak ještě tady je nějaká kaluž. Ještě tady nějaká kaluž bude. Jak je to ještě daleko? Jo, to je kousek, tady si to zase přepneme, nebudem to ani vypínat, ty podpůrné systémy, je to úplně zbytečný a moc to nerozjíždějí hochu, pomalu, čím víc to bude skákat, tím větší bude pravděpodobnost, že nám to spadne. Tak, tady vidím před sebou nějaký šutr, takže pojedeme směr na střed, hele, dívej se, jak ty kapardiny odlítly. Jo, a tady to bude doprava, jo, už to vidím. Doprava, tak tady ještě opatrně, bacha, šutr. Dobře, jeden šutr jsme zvládli a podle mě teďka nám tam ten přívěs klouže po tom šutru. Proto to jede tak špatně, ještě budou jedny kola přes šutr. Teď. Jo, proto se to zastavilo, no. Tak co, budem muset využít ještě ten navíjak. Ne, tady čověče. Zkusme tady, ale nejsem si moc jistý. Tamto. Tak, myslím si, že se dostali ty šutry, ty kola přes ten šutr. Tak, tady si zas pěkně najeďme popatrně, pomalu. Budem to zase jenom tak šimrat ten pedál. A nadjedem si to pěkně ze široka. Ty brďo, no tak dostat to tam, tak to by mě zajímalo, čím jste to tam vezli vy. No tak samozřejmě nabízejou si ty Azovy. Ty brďo, tady ještě pěkně zapadávám. Ale už bych to nechtěl zhodit, to byla by to škoda. Byla by to věčná škoda. Tak, pozor, pomalu, kamaráde, nikam nespěchej. Jo, tak to je. Zaber. Pomalu. Tady. Pomalu. Tak, teď jsem musel stápnout na brzdu, jestli mě to tak nějak rozjelo. Tady bych potřeboval, aby se ty kola dostaly na ty trámy. Zase si myslím, že jsem seděl vám
ve výhledu. Jeď, a už jsou na tom, A jsme tady. Za trupím. Uf, no tak to byla teda práce, ale nakonec jsme to dokázali, takže první část tady té dodávky vrpné soupravy máme za sebou na to ropné pole. Takže pojďme to tady odevzdat. Zaber, tak už to máš pár metrů, ty brďo, ty jdeš z posledního. No, výborný. Tak to jsou teda, to jsou spokojený, že jsme... Takže nadměrný náklad, tak jsme sem dostali. No a teď nás čeká nákladní kontejner. A odkud se ten nákladní kontejner jako má dovést, ty brďo? Jo, tady, ze skladiště. Mhm. Dobrý, tak to si necháme do další epizody, ať se nám to moc nenatahuje. Část tady toho úkolu jsme splnili, takže nad nákladní kontejnery si dodáme v té další epizodě. No a budeme mít další zakázku hotovou a pak už nás bude vlastně čekat jenom jedna. Super. Jak jsme na tom s našema... Počkej. Jak jsme na tom s naší úrovní 27? No a to máme ještě plno času do 28. Super. A dívá se, jak mě najednou vyskočili ty... Ne, to jsou nalezený vozidla celkově. Na timeru jedno z pěti, tak já nevím, jaký čtyři vozidla tady mám ještě najít. Nevadí. Super. Takže každopádně, díky vám všem za sledování, díky za lajky. Schválně napište do komentů, jak jste vytáhli tady ten nadměrný náklad semka na tu vrtnou plošinu. No a budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.